Teď na další tramvaj další hodinu. A teď si ty schody tam. A teď na druhou stranu, hele. Jsme ty nás vyhodí, já už to vidím. To mi tady fejt utíká. Chci moc jít si dát cigára. Možná i společně. Jsi zainteresovaný? Ale počkej, já ti posím. Petr mě natočil, když jsme šli s Matrixu. Tak si byl tady strašně na sračky. To tam je, Ještě prý málem zajelo auto, nebo jestli. ale už jsem dokázal vybourat pár aut. Víte, že jsem vždycky pěk na přechod. To auto zabrzdilo strašně, protože to za ním vlastně hlavalo. Tak říkám, ale to není pro mě tak čau. A jsem jako slyšel. Pak jsem tam pohodil, později vrátil, a oni tam furt nabouraný místo policie. To to jenom lidi. Co? To jenom lidi. Kdo? Můžou být na straně.